Dobrý den. Kosmonautika je mimořádně aktivní obor, ve kterém se pořád něco děje. Také dnes nás čekají tři zajímavá témata zaměřená na aktuální novinky. Začneme vypuštěním ruské sondy Luna 25, která se pokusí přistát na měsíci. Ve druhém tématu bude řeč o letu suborbitálního miniraketoplánu Spaceship Two se 6 lidmi na palubě, z nichž 3 byli turisté. Dnešní povídání zakončíme dalším startem rakety Falcon 9, která opět posunula hranice znovu použitelnosti. 11. srpna v 1:10 našeho času nastal z vědeckého hlediska nejvýznamnější ruský kosmický start letošního roku. Z kosmodromu Vostočny na ruském Dálném východě odstartovala raketa Soyuz 21B. Raketa pracovala správně a horní stupeň fregat svým zážehem nabral směr k měsíci. Sonda Luna 25 se tak mohla oddělit od tohoto stupně. První plány na tuto misi se objevily už v 90. letech, ale projekt prošel celou řadou změn a odkladů. Původně se tato mise měla jmenovat Luna Globe, ale nakonec byla přejmenována. Důvodem byla snaha zdůraznit, že jde o pokračování legendárního sovětského programu Luna. Mise Luna 24 odstartovala v srpnu 1976. Aktuální Luna 25 tedy přišla o 47 let později. Možná si vzpomenete na náš díl o indické lunární misi Chandrayaan. Zatímco Luna 25 letí k měsíci přímo, indická sonda musela vlastním pohonem opakovaně upravovat svou oběžnou dráhu. Zatímco Chandrayaan 3 vážila při startu skoro 4 tuny, Luna 25 je lehčí. Při startu vážila zhruba tunu a 3/4. Tohle porovnání ale není moc vypovídající, protože u indické sondy tvořily značnou část hmotnosti právě pohonné látky určené k výrazným změnám dráhy. Luna 25 již na přeletové dráze k měsíci provedla korekční manévry a zanedlouho vstoupí na oběžnou dráhu kolem měsíce. Samotné přistání se chystá na 21. srpna. Indická sonda má přistávat 23. srpna. Luna 25 by měla dosednout do kráteru Boguslavsky v okolí jižního pólu. Existují také záložní varianty, pokud by to bylo potřeba. Vědecká aparatura Luny 25 váží 31 kg a obsahuje například spektrometry či měřidla tepelných vlastností regolitů. Za tímto účelem je sonda vybavena také odběrným ramenem, které zvládne získat vzorky až z hloubky 40 cm. Kromě toho bude Luna 25 studovat také velmi slabou atmosféru kolem měsíce. Její vědecká mise by měla trvat až jeden rok. Bude si tedy muset poradit i s několika lunárními nocemi, které trvají skoro 14 dnů. Komerční miniraketoplán Spaceship Two od firmy Virgin Galactic se 10. srpna dočkal mise Galactic 02. Nosný letoun VMS Eve odstartoval ze základny Spaceport America v Novém Mexiku. Mezi jeho dvěma trupy byla zavěšena loď Spaceship Two, konkrétně model VSS Unity. Po vystoupání do výšky 13,5 km a kontrole všech systémů mohlo dojít k odhození této lodi. Ta poté zažehla svůj raketový motor a přešla do prudkého stoupání. Mise Galactic 02 byla pro firmu Virgin Galactic vůbec prvním letem s kosmickými turisty. Předešlá komerční mise Galactic 01, ke které došlo letos v červnu,
Měla na palubě italské výzkumníky, kteří při letu prováděli experimenty. Aktuální posádku tvořilo 6 lidí. Velitele, pilotku a instruktorku od Virgin Galactic doplnili 3 turisté. Brit John Goodwin dříve soutěžil jakožto slalomář na divoké vodě. Stal se teprve druhým člověkem s diagnózou Parkinsonovy choroby, který se dostal do kosmického prostoru. V posádce byly také 2 ženy ze souostroví Antigua a Barbuda. Keisha Sahaf a Anastasia Myers byly historicky první dvojicí matka-dcera, které se podívaly do vesmíru. VSS Unity vystoupala do výšky 88,5 km a poté začala klesat zpátky dolů. Podle amerických standardů tedy šlo o let do kosmického prostoru, protože Američané mají tuto hranici ve výšce 80 km. Z mezinárodního hlediska však o let do kosmického prostoru nešlo. Mezinárodně uznávaná hranice kosmického prostoru totiž leží ve výšce 100 km. První výprava lodi Spaceship Two s turisty skončila úspěšným přistáním na runwayi základny Spaceport America. Firma Virgin Galactic by ráda navýšila tempo svých startů až na 3 měsíčně. Zatím poslední start firmy SpaceX nastal 11. srpna v 7:17 našeho času. Raketa Falcon 9 se vydala k obloze z rampy SLC-40 na floridském mysu Canaveral. Náklad tentokrát tvořilo 22 družic Starlink druhé generace Mini, které váží po přibližně 800 kg. Horní stupeň rakety je dopravil na dráhu ve výšce zhruba 290 km, skloněnou vůči rovníku o 43 stupňů. Nenápadným hrdinou této mise byly 2 poloviny aerodynamického krytu. O tom, že tento hardware přistává na padáku do oceánu, odkud je vyloven a opakovaně používán, ví stále jen málo lidí. Tentokrát šlo navíc o posunutí rekordu. Jedna polovina krytu letěla po 10. a druhá dokonce po 11. O jejich vylovení z vody se postarala loď Duck. Ta 12. srpna přivezla do přístavu celkem 4 poloviny krytů, včetně těch z aktuální mise. Oproti rekordnímu zápisu jedné poloviny krytů byl první stupeň Falconu 9 vlastně jen obyčejným opakovaným použitím. Letěl totiž po 9. Ano. Znovu použitelnost prvních stupňů raket Falcon již mnoha lidem zevšedněla. Ale uznejte sami, pořád je to dechberoucí pohled. Tentokrát první stupeň dosedl na mořskou plošinu Just Read the Instructions. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 246. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Vesmírné zprávy nyní vychází jednou za 3 dny. To znamená, že na další díl se můžete těšit ve středu 16. srpna. Videa nyní najdete nejen na Fameplay a streamu, jako doposud, ale i na novém YouTube kanálu Svět kosmonautiky.